Ahoj, jsme dvě ženské, blondýna a bruneta, Stanislava a Saskia. Obě až po krk v životě, který jsme si nevybrali. Nebo možná vybrali. Tady se prostě nemaluje na růžovo a dnes tomu nebude vůbec jinak. Obě totiž věříme, že bolest nesmí zůstávat v tichu, ale musí ven. Obě máme své odžito a obě chceme tímto sdílením pomoct třeba tobě, pokud prožíváš podobné věci. Máš 15letou dceru s autismem, konkrétně s nízkofunkční formou. Co to znamená? Co si máme vůbec pod tím představit? Je to jako bydlet s hurikánem, který nevíš, kdy přijde a jakou sílu bude mít. Jsi vlastně non-stop v pohotovosti. Nikdy nevypneš a to ani když spíš. Nevím, jestli si to dokážeš představit. Konkrétně Mája nemluví, nerozumí řeči, občas trpí agresivními ataky a sebepoškozováním. Je citlivá na běžné zvuky, ostré světlo, nerozumí nebezpečí, které jí hrozí, takže je vlastně nebezpečná sama sobě. Nedokáže se orientovat v čase, bojí se například nových prostředí, takže jít s ní někam, kde ještě nebyla, je vlastně totální výzva. Ráda objevuje svět doteky, takže třeba se dotýká lidí v obchodě nebo zboží. Miluje rotační pohyb, točit se kolem sebe, který nějakým způsobem uklidňuje a dává jí pocit bezpečí a uvolnění. Potřebuje si takhle denně otočit na kolotoči 30 až 45 minut. A jak vypadá váš běžný život? Je to každodenní nejistota, když vstanu a vlastně nikdy nevím, jaký den nás právě čeká. Jestli bude Mája v klidu nebo přijde záchvat. Je to neustálá pozornost, kdy nikdy nevypínáš. Mája potřebuje 24hodinovou asistenci 7 dní v týdnu. Chodí do speciální školy na 2 až 3 hodiny denně a po zbytek času o ní peču sama. Potřebuje každou činnost vizualizovat dopředu formou piktogramů nebo nějakých obrázků, protože jí to pomáhá cítit se bezpečně. A potřebuje ke každé činnosti motivaci. Představ si, neumí si sama hrát nebo se sama zabavit. A když se nudí, je velká pravděpodobnost, že nastane záchvat. Takže ji vlastně musíš neustále vymýšlet nějaké činnosti, které musíš prokládat odpočinkem, protože ona neudrží dlouho pozornost a bývá často unavená. Taky má Mája krátkodobou paměť, takže když se třeba necítí v bezpečí, neustále se potřebuje ujišťovat o tom, co bude následovat. A to je jako zaseknutý gramofon. A máš někdy třeba pocit viny, že nejsi dobrý rodič? Že bys měla dělat víc nebo být více trpělivá? Že často selháváš? Mám. A každý den. Každý den si vyčítám, že jsem byla netrpělivá, že jsem třeba zvýšila hlas. Ale taky vím, že nejsem stroj a už jsem si odpustila nebýt dokonalý rodič. A dokonce jsem si odpustila i to, že má Mája autismus. A ano, slyšíš dobře. Je pravda, že mě občas napadne, jaké by to bylo, kdyby byla Mája normální. Kdyby na mě třeba promluvila a řekla mi všechno, co cítí nebo na co myslí. A o tom se mi hodně často zdají sny. To je krásný, co povídáš, ale ode mě další otázka. Co tě úplně vysává a co naopak způsobí, že se zvedneš i ve chvíli, kdybys nejradši se složila? Nejvíc mě asi vyčerpává ta nikdy nekončící ostražitost, že nikdy nemůžeš vypnout, a to ani v noci. Fungovat v režimu 24 hodin denně, 7 dní v týdnu. Vyčerpává mě taky to, že nejsem s Májou pánem svého času, protože i když si něco naplánuješ, ve vteřině může přijít záchvat a vše se změní. Ale už s tím jako umím víc pracovat a taky jsem se naučila pravidelné psychohygieně, bez které bych to vůbec nedala. A to je možná zase jako to, co mě drží. Pro mě psychohygiena je třeba radovat se z maličkostí. Já vím, že to teď zní jako fráze, ale jako fakt to pomáhá. Já to mám tak, že když jsme s Májou třeba venku a ona má chvilku, kdy mě nepotřebuje, tak sedím a vychutnávám si, že mi svítí slunce do tváře. Nebo miluju, když si vítr pohrává s mými vlasy. To fakt miluju. Pro mě je to nabírání energie, takzvané zdrojování. A o to se snažím několikrát denně. Nebo když jedeme třeba v autě a je západ slunce, tak já si říkám díky za tu krásu. Je to fakt
o tom vidět krásu kolem sebe. Mně se líbí takové torčení, když ti život nadělí citrony, udělej z nich citronádu a tím přesně se řídím. Vařím z toho, co mám a musím říct, že to funguje. Když se mě zeptáš, jak se mi daří, tak já ti naprosto upřímně odpovím dobře, mám ráda svůj život. Mhm. Ty jsi mi jednou řekla, že máš chuť někdy utéct, nebýt už tou mámou s dítětem s autismem. Jaké to je, když tyhle myšlenky na tebe přijdou? No, tak to je strašné. V hlavě mi bojovaly dvě Saskie. Ta, co Máju miluje nade všechno, a ta, co křičela, já chci svobodu. Ty myšlenky byly naprosto děsivé, styděla jsem se za ně. A nakonec jsem Mariánce zařídila celoroční pobytovou sociální službu, ve které byla skoro 3 roky. A víš co, místo úlevy, že můžu žít konečně normální život, přišel nejhorší pocit selhání mého života. Fyzicky mě bolelo na hrudi, že jsem to nezvládla. Teď vím, že jsem tehdy potřebovala zachránit sebe, prodělala jsem několik operací, přestěhovala se, přestavěla život úplně od základů. Teď vím, že to bylo nutné. Bez toho bych byla mrtvá, psychicky určitě. Dnes mám za sebou 15 let péče a prošla jsem si opravdu snad vším. Já tomu říkám taková ta Sofína volba, kdy jsem musela volit mezi zdravými dětmi, Májou a mým psychickým i fyzickým zdravím. Kdy jsem došla k přesvědčení, že už nedokážu dál pečovat o Máju. Abych dnes mohla pečovat, musela jsem si dát jasná pravidla. A to obklopit se lidmi, kteří mi s tím pomůžou, naučit se psychohygieně a najít si sociální služby ve smyslu odlehčovací služby, kterou budu využívat proto, abych měla čas a prostor nabrat sílu a energii. Když jsem si Máju brala domů, měla jsem hrozný strach, že to nevyjde. Ale já se rozhodla, že už se prostě nechci bát a že tomu chci čelit. Měla jsem samozřejmě záložní plán, kdyby to doma nefungovala, opět pobytová sociální služba. Ze všeho nejdřív jsem si ale o tom musela promluvit se svými zdravými dětmi. Pokud by s tím nesouhlasili, neudělala bych to, nešla bych do toho. Přesto všechno, co s Májou ty moje děti zažily, oni s tím souhlasili. A to měli za sebou situace, kdy jsme například se málem vybourali v autě, protože Mája při ataku napadla mě i dceru a já se psychicky zhroutila a spousta dalších takovýchto zážitků. Přesto do toho ty moje děti šly. Tak to je nádherný a krásný. Já ti dám ještě otázku. Trápí tě představa, co bude jednou s Májou, až tady nebudeš? Myslíš na to, nebo tě to děsí? No, tak to je moje největší noční můra, denodenní. A ten strach je horší než samotná péče o Mariánku. Vím, že jednou skončí v zařízení, kde ji budou oblékat, krmit, hlídat, ale už nikdy nebude usínat s kočkou a se psem, tak jak je zvyklá dnes doma. Nikdo jí nedá pusu na dobrou noc, nikdo ji nebude znát tak, jak ji znám já. A protože nemluví, nikdy neřekne, jestli se k ní chovají dobře, nebo jestli ji někdo ubližuje. A to je peklo v mojí hlavě, se kterým se nedokážu smířit. Představ si, že když mě například bude 80 roků, tak Máji bude 45 let. Takže bude mít před sebou ještě možná dalších, 30, 40 let života. A nebude moci rozhodovat o svém životě. Stojí takový život ještě vůbec za žití? Chtěla bys takhle žít? Tohle nedokážu zatím nějak zpracovat. Máš 3 děti. Jak zvládáš vinu, že jedno z nich potřebuje všechno a na ostatní zbyde míň času? Upřímně, každý den mám pocit, že zanedbávám, že jim beru normální dětství, že stojí někde ve stínu. A ta vina mě někdy drtí víc než celá samotná péče. Jasně, snažím se, když jsme bez Máji, být s nima na 100%, ale to se nedá naplánovat. Někdy prostě oni nemají chuť a mně je to pak líto, že nám utíká vytýčený čas a pak se v tom totálně plácám. Pomalu se ale učím netlačit tak moc na pilu. Výčitky vůči nim budu mít celý život, to je jasný. Neměli normální dětství a je pravda, že se jim to snažím vykompenzovat jinými věcmi a že je možná v některých věcech trochu rozmazluju. Ale když to nežiješ, tak to nepochopíš. Tak tohle je život. Mnohdy není spravedlivý, tak jak bychom si všichni představovali, ale přesto stojí za to žít. Jsme 2, bruneta a blondýna.
Jsme s vámi ve vašich příbězích. Život někdy bolí, někdy baví, ale vždycky stojí žít naplno.